vše v pořádku, odstartován závod na 400 metrů překážek, dívek, čtvrtá dráha, Jana Rajzová, Česká republika. První dráze Dominika Krupařová, Olymp Praha, Česká republika. Favoritky by měla být samozřejmě čtvrtá dráha, Jana Rajzová, dále potom ve třetí dráze Michála Pešková, Slovensko, ta letos 62,57. V šesté dráze Martina Sameková, Slovensko, letos 62,75. Počkáme si na výběh na cílovou rovinku. VZ Czech Versions Jana Rajzová. Čili jasně, Jana Rajzová, Česká republika, souboj o druhé, třetí místo se 172, Michála Pešková ze Slovenska, a na třetím místě dobíhá 156, Monika Žiga, Maďar.